Ahoj, já jsem Ivo ze Storm IT a dneska se spolu podíváme na CloudFront. Detailní popis architektury, kterou budeme dneska vytáčet, najdete v článku, jehož odkaz je v popisu videa. Tak pojďme na to. Mám otevřenou svoji AWS konzoli a nejdřív se podíváme na S3. Kliknu sem, vyhledáme S3, kliknu na odkaz a tady si vytvoříme bucket. Pamatujte, že názvy baketů musí být globálně jedinečné, mohou obsahovat malá písmena, čísla a tuším pomlčky. Tak co třeba. Super, to vypadá, že tohle je dostatečně unikátní. Takže klikneme next. A tady necháme všechno tak, jak je. Takže next. A. Tady musíme odkliknout block all public access, protože chceme na bucketu hostovat statický web a kvůli tomu musíme povolit veřejný přístup našeho bucketu. Tady jen zakliknu ještě tohleto upozornění a pak dám next a pak už jenom vytvořit bucket. Já už jsem buď bucket vytvořil, takže ho klikat nebudu, ale vy si ho zde vytvořte. Tak jo, máme svůj bucket, tak se koukneme, co pak v něm máme. A velký překvapení, nic v něm není. Než začneme nahrávat soubory, tak musíme udělat ještě několik věcí. Nejdříve klikneme na Permissions a zkontrolujme, že u nich máme tady tu zelenou bublinku Public. Pokud ji tam nemáte, běžte do Permissions a zkontrolujte, že Block All Public Access je nastaveno na Off. Pokud je to na On, pak musíte kliknout Edit a odškrtnout uh, Block All Public Access. Tak, za předpokladu, že už máte public bublinku, můžeme pokračovat a kouknout se na Bucket Policy. Bucket Policy můžete buď skopírat přímo odsud, no a nebo to uděláte tak, jak to dělám já, a použijete AWS Policy Generator. Tady napíšu do Google AWS Policy Generator a je to hnedka tady ten druhý odkaz. A tohle je prostě jednoduchý uh, generátor policy, s kterými vygeneruje stejnou policy, jakou jste viděli před chvilkou v mém bucketu. Tady musíte vybrat S3 bucket policy, efekt bude allow, principal bude hvězdička, protože to chceme povolit vše, akce bude get object, a ARN. A to zjistíte, pokud se podíváte zpátky do S3 Management konzole, přímo tady nahoře, to je, to je ono. Tohle vezmete a skopírujete do generátoru a kliknete Add Statement a Generate Policy. Ještě tu musíme udělat jednu drobnou úpravu, aby to fungovalo. A to sice na řádku, kde je napsáno Resource a vaše ARN, tak musíte dát úplně nakonec lomítku a hvězdičku. Bez toho to nebude fungovat, protože tím lomítkem a hvězdičkou vlastně říkáme povol přístup ke všem objektům v tomhle bucketu. Teď, když ji skopíruji a vložím do bucketu a kliknu Uložit, tak by to mělo jít. A tady to máme: bucket je otevřený světu. Teď půjdeme do Properties. A povolíme static web hosting. A jak vidíte, já už to mám nastavené. Ale vy byste měli vyplnit index html a do error dokumentu můžete vyplnit buď error html, anebo taky index .ml. A kliknu uložit. Super. Tak a teď už můžeme začít nahrát soubory do bucketu. Půjdeme na overview, potom upload, add files a já to udělám ve dvou krocích, protože mám index.html a pak ještě složku images, ve kterým mám gif, o kterém jsem mluvil v prvním intro videu. A nejdřív teda nahraju index, upload, pak si vytvořím složku images. A v tuhle chvíli nechci žádný šifrování, takže nechám výchozí, složku se otevřu a pak zase upload, add files a Přidám tam ten gif upload. A je to tam. Tak a teď vám asi můžu ukázat, co tam nahráváme. Ta vybavka bude vypadat takhle. To je můj pejsek, který je super roztomilý a zrovna se snaží totálně rozcupovat polštář. Tak ještě rychle mrkneme na kód. Není to nic složitýho Prostě super jednoduchá stránka. Pokud chcete, můžete to skopírovat nebo použít jakýkoliv jiný web, co najdete na netu. Nebo váš. Je to prostě na vás. OK. Teď, když jsme nahráli naše soubory, můžeme to otestovat a vyzkoušet. Klikneme na index.html. A tady máme object URL, který si skopírujeme a já radši otevřu nový okno. A do toho to vložím. A je to tam. S trochou štěstí teď koukáte na mýho pejska, jak si hraje. Super. Tak to vypadá, že všechno funguje a tím máme s S3 hotovo. Tak se podíváme na root 53. Ještě předtím se ale rychle koukneme na náš diagram. Vytvořili jsme si S3 bucket se všemi pravidly a přístupy. A mohlo by se říkat zdát, že půjdeme na Cloudfront, ale místo toho ještě musíme nastavit pravidla v root 53 až potom Cloudfront. Takže půjdeme na Services, tady vyhledáme root 53 a klikneme na odkaz. A teď vytvoříme něco, čemu se říká Hosted Zone. Root 53 je v podstatě komponenta, která směruje webový nebo síťový provoz, odkud mu řeknete a kam mu řeknete. Vytvoříme si teda hostit zónu. Jméno mé domény je... Jo, jasně. Takže pro tohle demo jsem si zařídil doménu na freenom.com a moje doména je stormit.it pomlčka demos.cf jako cloudfront. Dost dobrý, co? Já na to použil Freenom, čistě proto, že se mi s ním dobře pracuje, ale pokud chcete, tak můžete pohledat na Google nějaký jiný zdroj domén, který vám bude vyhovovat. Teď sem doménu skopírujeme, půjde o public hosted zone a teď už jenom create. Tak a ještě tady musím udělat jednu věc a to sice, když zaklikneme tady ten záznam a dáme edit, tak tady můžeme vidět čtyři hodnoty name serveru. Když si otevřeme nastavení domény, tak tam musíme tyhle ty hodnoty navkládat. A tím vlastně propojíme naši doménu s root53. Když si otevřu Freenom a půjdu do Manage Domain a Management Tools a tam najdu Name Servers. Pokud nepoužíváte Freenom, tak jsem si jistý, že i ve vašem nastavení domény se vám podaří najít Name Servers. A sem musíme nakopírovat ty hodnoty z root 53, jednu po druhý. Dejte pozor a kopírujte všechno až po tu poslední tečku, ale bez té tečky. Všechno kromě té tečky na konci. Takže teďka skopčíte, skopčíme jednu po druhý všechny ty hodnoty do, do nastavení domény. Já to tady pauznu a nakopíruju to tam. Tak je to tam, všechno nakopírováno tím máme root 53 propojený s doménou. Nastavili jsme teda náš S3 bucket, nastavili jsme náš root 53, který jsme propojili s doménou a na co se teďka podíváme je AWS Certificate Manager. Klikneme na Services, Certificate Manager a jsme tam. A co vlastně Certificate Manager dělá? No, je to služba, která vám umožní vytvářet spravovat a používat SSL certifikáty uvnitř AWS. A pro ty, kteří to neznají, tak SSL certifikáty se používají pro šifrování webového nebo síťového provozu na cestě mezi klientem a serverem. Teď tady klikneme Get Certificate, budeme žádat o Public Certificate, Request, Domain name je jméno domény, kterou v tomhle demo používáme, takže pro mě stormit-demos.cf Next Tady si můžeme vybrat validaci, jakou chceme, ale já mám lepší zkušenosti s DNS validací, takže si beru tu Next Tady nic, next A tady už jenom confirm and request tak, náš certifikát teďka čeká na validaci, což může chvilku trvat, takže tady pauznu video a navážu, až bude certifikát vytvořený. No, aby validace prošla, tak musíme vlastně udělat ještě jednu věc. Klikneme tady na tu šipečku, kde to říká, že validace není kompletní, ale to je v pohodě, takže klikneme ještě na tuhle šipečku a potom vytvoříme záznam v root 53 tady dáme create a to je všechno. Teď ten proces může trvat asi až 30 minut, takže já jsem zase za chvilku zpátky. A je to tady. Status je nyní issued, takže certifikát máme vytvořen. Pro mě ten proces trval něco přes 20 minut. Každopádně, konečně se dostáváme k tomu, na co všichni čekáme. To, k čemu všechno tohle nastování směrovalo. Pojďme na to. CloudFront. No, moc možností tady nemáme, takže dáme Create Distribution. Tady vybereme webovou distribuci. A tady musíme nastavit pár věcí. V tomhle poli je takový malý chyták. Když sem kliknu, tak mi to nabídne S3 bucket a tváří se to, že to je to, co chci. Ale není to tak. Kdybychom to vybrali, tak nám to nebude fungovat. Místo toho musíme jít zpátky do našeho S3. Tam si otevřeme náš bucket. Properties. Static website hosting. A teď musíme vzít tady tuhle adresu až po http.vojtečka.lomeno.lomeno. Jenom tuhle tu část si skopírujte do schránky. A teď ji dáme zpátky do, do Cloudfrontu. Tak dále tady vybereme, že chceme přesměrovat http na https a nakonec vyplníme tady dole Alternate Domain Name a tam vyplníme doménu, kterou používáme napříč celým demem a to je teda pro mě stormit.demo.cf. A úplně poslední krůček, co tady musíme udělat, je, že použijeme Custom SSL certifikát, který jsme si vytvořili v předchozím kroku. Tady ho máme. A to by mělo být všechno. Teď už jenom Create Distribution. Status je in progress, nebo vytáčí se a to může trvat až 30 minut. Takže tomu chvilku dejte, já teď video přeruším a vrátím se, až budeme mít distribuci vytočenou. A je to. Musím říct, že teda to bylo o něco rychlejší, než jsem čekal, mě to trvalo asi 10 minut. No, naše distribuce je teď vytvořená a povolená. A abychom ji otestovali, tak můžeme skopírovat tuhle adresu a zkusíme se na ní podívat. A je tam Bondy, jak cupuje ten polštářek, no paráda. Tak a teď úplně poslední věc, kterou musíme zajistit, je, aby náš V byl dostupný z téhle adresy. To nám ještě nefunguje, takže musíme ještě jednou navštívit root 53. A rootu 53 musíme v podstatě říct, aby směroval provoz z domény stormitdemos.cf na naší CloudFront distribuci. Takže tady na to založíme záznam. Půjde o Simple Routing záznam. Tady dáme Define Simple Record. Tohle necháme nevyplněný. A zde vybereme, že půjde o alias na CloudFront distribuci, a distribuce bude tahle. Ještě si to pro jistotu zkontrolujeme. Docs 2TV, 2TV a tak dále. Docs 2TV, a tak dále. To vypadá dobře. Jedna poznámka. Protože používáme SSL certifikát a AWS Certificate Managera, tak můžeme vybrat jedině US East One tak to prostě funguje, jen tahle služba není dostupná, takže se toho nelekejte, je to tak prostě správně. OK, tak tímto můžeme odkliknout a vytvořit záznam a to může trvat až 5 minut. Zkoušíme to sice teď, ale asi to nebude fungovat. Ne, nefunguje. Takže pauznu video a pak to vyzkoušíme. Tak dámy a pánové, bylo to už asi 3 až 5 minut. Tak to zkusme znova. A je to tam. Koukejte na toho krásného pejska, jak je happy. No, prostě skvělý. Tak si to ještě jednou schrňme, co jsme dneska vlastně dělali. Takže nejdřív jsme nahráli statický web a give do S3 bucketu. Pak jsme vytvořili záznamy v routu 53 spolu s naší vlastní doménou, která tady sice není vyznačená, ale hrála svoji roli. A pak jsme si nechali přidělit SSL certifikát pomocí AV certificate Manageru, A nakonec jsme si vytvořili Cloudfront distribuci jen pro nás. No, a to je všechno. Otovka. Teď si otevřu nový okno tak a zadám tam doménu, tak je to tam super rychlý, spolehlivý. Doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, nechte mi tady like nebo komentář a já se na vás těším zase příště.